Dneska nám Valve udělal granátový update. Na začátek změním oddělání naší oblíbené animace na Molotovu. Nově, když budete spamovat FR, tak už vám to nebude restartovat animaci granátu. A toto se vztahuje i na bombu. Po ostatních věcí nám to zachovali, ale myslím si, že to všichni používali jen na těch granátech. Dále nám upravili bug, kdy upravení síly hodu bylo opožděné. Další bug, který opravili, bylo házení a pak quick switchnutí, kdy se granát nehodil. Toto mi strašně vadilo a je dobré vidět, že to fixnuli. Pokud jste dříve chtěli hodit middle throw, tak to trvalo, než se to správně natáhne. Teď už to můžete hodit hned a bude to pokaždé přesné. Další dvě věci se sice netýkají granátů, ale jsou velmi důležité a to je upravení barev pingování, Dříve jste viděli pouze oranžovou a bylo to dost matoucí, kdo kde co pingnul. Teď už máme barvy zpátky a opravili ještě bug, když jste se drželi na zdi, když jste měli slidnout. poslední věcí je upravení money bonusu, když byli hráči knutí. Momentálně probíhá givej o tohle AK Blue Laminate Low Flow Fill Tested. Zapojíte se tak, že dáte odběr, like a komentář pod jakékoliv video, které je vydané během 1. až 24. prosince. Šanci si můžete zvýšit tím, že napíšete komentář pod každé video vydané v tomto datu. Toto to bude ode mě pro dnešek všechno, já vám děkuji za slednutí a uvidíme se zase příště. Zatím, ahoj.